máte hodně nabídek. Jo. Já si to natáčím, aby to, abyste měl taky na památku ty blesky. Památka. Jo, je to tam vidět perfektně, ty blesky. A to jsou blesky, ale pořádný. Proč? Kdyby to prásklo na Zelenou horu, tak jak by to vypadalo? Jak by to znělo? Hele, houká siréna. Ne, když při takovémhle lejáku by přeci hořet nemohlo. A to jsou blesky pěkný. Třeba se sem ještě něco zřeme. No. Jo, ale ten blesk byl vidět špatně, ale ve foťáku by to mělo být vidět. A že se ani nezatřásla zem.